jde blíž a stůj tady. A ticho. Takže vy se naučíte čarovat, vařit různé letvary a vytvářet magické věci. Takže já poprosím teď kouzelnou knihu, aby řekla první jméno. Profesorka Sára. Pohár se nemůže rozhodnout, kam dá Sáru, profesorku, do které koleje. Asi tě nechce. Ale jo. Červený. Tak to je Fenixel. Poprosím druhou, poprosím knihu o druhé jméno. Profesorka Nikol. Neví a... Strigispár! Prosím si knihu o třetí jméno. Profesorka Míša. A krakatí! Xenodor! Poprosím knihu o další jméno. Profesorka Tamara. Co by to tak mohlo být? Co by to tak mohlo být? To už to dopěkla. Udra! Krakatín! Aby mi řekla další jméno. Daniel Nitra. Daniel Nitra. Nevím. Pohár se asi nemůže rozhodnout, kam s tebou, do které koleje. Kde bys chtěl být? Kde bys chtěl, do které koleje? Nevíš? Je to to trvá, že? Ty budeš asi nějaký zlobivec, co? Strigispár to je. Tak utíkej kdyky. Poprosím knihu o další jméno. Kubík Marmorovič. A Kubíček. Kam bys chtěl Kubičku? Co? Nevíš? Je ti to jedno? Hadej. Pozor, červená, Fenixel! Tomášek Michalčák. Tome, to jsem zvědavá, jestli to bude stejná barva, nebo budeš jinde. Žlutá, zase Strigispár. Děkuji, Tome.
další jméno. Ondra Dostál. Ondra Dostál jde. Kam to bude, Ondrášku? Do hadu? Tak to jsme zvědaví teda. Vzor? Vyšlo to? Jo! Jo! Xenodor! Prosím knihu o další jméno. Klárka Vavrečková. Kam by si chtěla, Klárko? Do červené, tak uvidíme, jak, co na to pohár. Nemůže se rozhodnout? A je to Krakatín! Modrá! Další jméno. Daniel Novosár. Danieli, prosím tě, trošku si to dej z hlavičky, aby tě bylo poznat, jo? Protože by tě pohár nemusel poznat. Tak, kam by si chtěl? Honem. O, oh, Strigispár. Prosím knihu o další jméno. Viktorka Krotká. Viktorka Krotká. Kam to bude, Vicky? Červenou bys chtěla? Tak uvidíme, co na to pohár. A zelená je to! Fénix, Xenodor! Poprosím knihu o další jméno. Adam Smil. Adamek. Adamku, kam to bude? Víš blíž? Do zelené. Do zelené taky bys chtěl? Všichni chcete být hadi, jo? A pozor! A je to Strigispár! David Sobol. David? Kde máme Davida? David Sobol. Kam to bude, Davide? Chci jít do hadu. Do hadu, to je jasné. Tak, jsme zvědaví, co vyleze z poháru. Co ti pohár rozhodne? A? Červená! Fenixel! Poprosím o další jméno. Lára Metrová. Valča. Kam bys chtěla, Valčo? Já nevím. Nevíš, je to jedno? Jo. Tak uvidíme, co ti vybere pohár. A modrá! Krakatín! Poprosím knihu o další jméno. Pavel Michalčan. Fájo, pojď. Tak, uvidíme, co na to pohár. Běž blíž, kousek. Tak, dobrý, čekej. Pohár se nemůže rozhodnout. Ty už jsi tady byl. On se asi rozmyslí, jestli tě dát stejně, nebo jestli tě dá jinam. A modrá Krakatín, tak je to stejně, aha. Prosím knihu o další jméno. Jakub Kresl. Kubičku, pojď. Kam by si chtěl, Kubičku? Nevíš, je to jedno? Tak uvidíme, co ti pohár vybere. A modrá Krakatín. Další jméno. David Novosář. Kam to bude, Davide? Tajné. Tajné, tak dobré, jenom tajné? Si to přej. Já to měl tež tajné. A červená. Yes! Yes! Prosím knihu o další jméno. Alex Kincel. Alexi, co by to mělo být? Moje tajemství.
Tajemství, dobře, tak uvidíme, co z toho vyleze. Co nám pohár rozhodne? A? Had je to! Poprosím knihu o další jméno. Jirko, máš nějaký tip? Zelení, jo? Tak uvidíme, jestli se ti to splní. Jo, je to zelená, had. Poprosím knihu o další jméno. Štěpán Drost. Co to bude, Štěpánku? Tajemství, tak necháme rozhodnout pohár. A žlutá! Strigispar! Tak, prosím knihu o další jméno. Anička, Aničko, máš tip nějaký? Kde bys chtěla? Hadi. Hadi? Tak uvidíme, jestli vyjdou hadi, jo? A těsně vedle, Fenixel je to. Poprosím knihu o další jméno. Varunko, máš tip? Nevíš? Počkáme si. Co ti pohár vybere? A? Zelená? No to bude jadice asi. Ksenodor! Chobotnici! Prosím knihu o další jméno. Kubičku? Co by to mělo být, Kubi? Chobotnice. Chobotnice, tak uvidíme. Ty už jsi v Chobotnicích byl, že? Tak možná pohár rozhodne stejně. Je, ten se dlouho rozmýšlí. A? Jo, je to Krakatín. Poprosím knihu o další jméno. Tak, Adelko, počkáme. Máš tip? Tajné, tak uvidíme. Ten se nemůže rozhodnout, ten pohár. Jo, a? Zelená! Senodor! Poprosím knihu o další jméno. Alex Subin. Alexi, co to bude? Tajemství, dobře. Tak, rozhodne pohár. A, žlutá! Poprosím knihu o další jméno. František Michalčák. Co to bude, Frando? Tak běž blíž. Uvidíme, co ti vybere. Taky se nemůže rozhodnout. Ty už tu taky byl. A zase Fenixel! Super! Další jméno. Matýsek Podhorský. Matýsek je na řadě. Tak pojď, Matýsku, blíž. Neboj se. Pojď blíž. A co si přeješ? Kde bys si chtěl být? Víš? Tak uvidíme, jo? Počkáme si na pohár. Kam pak on tě dá? A taky se nemůže rozhodnout. A Krakatín modří. Poprosím knihu o další jméno. Elenko, kam to bude? Nevíš? Tak počkáme. Počkáme, co ti vybere pohár. A modrá krakatín.
Krakatín, krásně. Poprosím knihu o další jméno. Míša Petrášová. Kam bys chtěla, Michalko? Jo? Tak pojď. Pojď blíž. A žlutá! Poprosím knihu o další jméno. Natálka Šebecká. Jako poslední, nějaká holka. Natálko, kam to bude? Běž blíž kousek, běž blíž. Je ti to jedno, dobře, rozhodne pohár. Tak. S námi třeba. Já se nemůže rozhodnout ten náš kouzelný pohár. Kam by tě dal? A? Fenixel! Tak holky, musíme ten kouzelný pohár poprosit a tak trochu ho začarovat, aby on nám řekl, proč on to popletl, jo? Tak natáhněte ruce, tak si je skřižte, jo? Tak, a pojďte tady úplně, jako byste se dotkli, jo? Tak, a řeknete, kouzelný poháre, všechno to rozplet. Hor? Tak, první bude Lenka, jo? Tak. Elenka se připraví, tak, a uvidíme, co nám to teda vyjde. Oh. Je ale nějaký nazlobený. Teď se zlobí, ale co? Asi, že se spletl. A pozor, to mám nějaké barevné. A? Ale, a i odměna? Jsi za to, že se spletl, teda. Takže zelená nakonec? Zelená, tak, teď Míša. Míša, postav se, tak, čekej. A nebo i červená. No, ta stužka, to asi na té stužce je napsáno. Jo, taky dva bonbony. Tak, ty jsi modrá, Krakatín. No, konečně to správně. Tak, a poslední. Tak, a ještě budeme čekat na Andělku. Ta byla taky popletená určitě. A toto letí. Taky máš bombony? No jo, to je asi proto, že to spletlo. Tak, a ještě čekáme. Já nevím, co mám. Ty máš tady, dívej, podle té stužky to poznáte. Holky, okay, chytněte Andělce. Pozor, Andělku chytáme. Chytejte Andělku. Pojďte. A, jaká bude Andělka? Andělka bude červená. Tak. Takže ty jsi modrá, tady máme stužku modrou, tady je zelená a Andělka má červenou. Tak, hurá. No, tak. Takže jdeme? Já máme krásné barevné.